Příští zastávka Střelnice. Vítám vás, vážení diváci, u nové videa ze hry Sim MHD a dneska si ukážeme ostravské kátečko od Motolíka a řekneme si pár novinek z ništa. Jedna z nich je až úplně na konci videa, takže se určitě víte, jdeme na to! Takže dneska jedeme s ostravským jednosměrným KTčkem a jedeme tedy. Jedeme tedy na Evropskou. A dneska si teda ukážeme to ostravské kátečko, tím tolik poslal i s ostravským hlášením, já si musím dát méně zvuk, že já se vůbec neslyším, ale to není dobře. Doufám, že zvuky budou v pohodě, páč mikrofon mám strašně z nějakého důvodu hlasitej. Vždycky jsem musel mikrofon třeba o 20-30 decibelu zesilovat a teď ho mám asi o 20 snížený, nevím proč. Nemohu ani zesílený přes Windowsy, jo, nic prostě, ale dobře, už jsem si zvyk jako. To je vlastně další dostávka. Tak, vyráme. Má to samozřejmě zeptátka, to už je takovou normální věcí, že jo. To už máme všichni. Jedu bez AUIDčka, protože to je zbytečný, když mám tady vysílačku vlevo, rychlost vidím a páku taky, takže pohoda. No a jdeme tady na Evropskou a dneska si řekneme pár novinek. Nebo pár novinek. Spíš tak pár věcí. Protože teď až jdu do centra, stejně nebude nic moc co stát na týdence, protože to je stejně jenom jízda tady po nějakém hnusném úseku na stranu oružil a to nebude nic moc. Takže napřed si řekneme pár věcí o Simtu a pár věcí, co nás ještě různý může čekat. Nějak je sobota, tak se nedivte ty jedný T6, ale vypadá ta jedna T6 bombasticky takhle. Díví se mi to. Zase je to už 14 sekund spoždění, ale to je jedno, čau. Tak. Sport Arena. Příští zastávka. Poruba. Koupaliště. Tak. Takže možná jste se někteří z vás dočetli, vy kteří to nevíte, tak vám to říkám jako teď informaci. Vývář z důvodu nějakých problémů, což chápu rozhodně, nebude teď pracovat na té vlastně aktualizaci, nebo to je pozastavené. Jak jsem to pochopil, dokud se to nevyřeší. Jelikož já to moc dobře chápu a znám, tak doufám, ať to má v klidu vyřešený a ať se všechno v pohodě dovyřeší a radši ať se na tom nepracuje. A takže to za mě tak, takže to jestli by se někdo ptal, kdy bude výluka na lince 3 a kdy budou nějaký novinky. A ovšem to, co jsem teď řekl, že mu to bylo, by se to vyřešil. Tak to říkám z hlediska lidskýho, z hlediska člověka, který by do Simta vložil peníze, už bych ho ale neříkal. Za mě si myslím, že by tady měl být nějaký revanč. Když na tom už teda půl roku nedělám, tak všem prodloužím půl roku tu zlatou verzi. To bych já udělal na mým, to kdybych to dělal já, tak bych to tak udělal. Protože jak ty lidi k tomu přijdou, že mám já nějaký problém, že jo. Tak už to nebrzdí, teda nechci odbrzdit. No, to je strašná paměť. Hulváky. Tak jedem, to víráme. Tak 12 sekund spoždění, no to vyšlo. Takže to, co se týče Simtu, prostě aktualizace teď nebude. Žádná velká, žádná výlouka na lince 3, nic podobného. Příští zastávka, Hulváky. Zastávka na znamení.
takže to je první informace. A druhá informace. Na konci tohoto videa již bude outro. Ano, po spoustu dlouhého času. Už neumím mluvit, ona je vlastně kolik 8-19 zastalo před chvílí. Ještě se to outro možná bude měnit z důvodu autorských práv, které jsou tam na tu písničku. Neboli YouTube je tak dementní prostě program, že ty autorský práva udělí jenom někdy jako chybný, jo. Takže ta písnička jakoby je neby neměla mít, ale dvakrát je označí, že je má. Potom po třetí označí, že je zase nemá. Po čtvrtý taky, že ne. A po pátý zase, že jo. Ty to je na furt na stejnou hlasitost, jo. Furt je to na stejný prostě jako úrovni. Ale pokaždý se to tomu líbí prostě něco jiného. Takže nechápu. Ale dobře, už jsem se na to jako zvyk. Je to nepochopitelný pro mě, ale dobře, prostě YouTube je král. Jo. Tak. Jak máme teda sobotu ráno. Půl deváté. Myslím, že tam měli už za 13 minut, je nádhera. Je přesně tak, jak bych jako docela chtěl. Tak co tam za paní řádno, no, tý to trvalo. Kdy máme ODS? Teď. Nádhera. No to má vlastně jiný zvonek, co? Tady kdyby byl nahlas, to by tam bylo to špatný, tady ten je takovej... Nemohl slyšet. Ale jinak je pěkný, jak to takový ten prudkej zvuk. Máme všichni tramvajáci rádi, že jo, prostě trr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 
nás rád nemá. Jo jo, tady to jednosměrný kátečko mám strašně rád, s tím jsem vlastně tu začínal, furt ten s ním jezdil. Takový má jako nejoblíbenější stroj tohle. Daliborova, příští zastávka, Mariánské náměstí. Jo, taky nám ty zastávky třeba i seděj. 6 vteřin zpoždění. A ještě máme stůl. Teprve teď padá semafor, no tak to se ještě počkáme. My můžeme jít až po padnutí semaforu. Jak je vidět, semaforu se moc nechce. Jde zase víra, panebože. Třeba tady není udělaný to, že by vám tam vyjeli. Tady vám vždycky půjdu zastaví, tady v životě vám nevědou. Což je škoda, tady by to bylo pěkný, by vám tam mohli vědět. A že by tady určitě v reálu jížděli. Tak, 48 vteřin. Nahra. Jsme na tom. Červená. Brož, to jsem docela dobře typnul. Pane, vy co stojíte na tom začátku tý zastávky, vy jste superovej teda. Na vás už se strašně těším, až mi už se budete dobíhat, tak jo. Mariánské náměstí. Příští zastávka, krajský úřad. Můžeme to někdo pochopit, proč chodí tak daleko ty lidi. Nebyť něho, tak už jsme možná odjeli jedna čas. Devět se do pětelně, než po tom druhým kruhu. Možná jsme teda taky od těch 50, jo. Tak, nadskočíme, vyskočíme. A jsme tady. Běží, to je vlastně, běží to jiná zastávka podle hlášení. Výborně, my říkám, že budeme stát i tady, a když asi jo. Krajský úřad.
Mám sice tady ještě chvilku to volno. Mám tady chvilku to volno pro to tramvaje, ale nebo dlouho. A už tady není, tak už si počkáme. Jakoby takový statistiky můžeme říci, že stát tady je opravdu šance 1:10, jo. Ale já tu poslední dobu stávám nějak často. Tak jenom. No ono tady nejde o to, že by vám to nějak moc zasáhlo do jízdního řádu, jo. Do času. Vůbec. Ale to, co bych já řekl, že jako na tomhle tom problém je ten, že když třeba doháníte zpoždění, tak se na to nemůžete moc spolehnout. Jak stojíte na začátku, vás zase taky budeme teda čerfa teda. Jo, takže tady ty světle životy byly samozřejmě přesně pro mě. Příští zastávka. Jo, tady vlastně, tady vlastně tady. Přestupná regionální a dálkové spoje. Next stop, náměstí republiky. Change for regional and long distance connections. Já jsem zapomněl hlasit tu další zastávku. Příští zastávka, Stodolní. Tak. Výborně, tak já se zkusím aspoň přihlásit do té křižovatky tamhle. Ach jo. Jo, takže jako tady ty, spíš je tu problém, že když doháníte zpoždění, tak vás ty křižíkovy sady jako omezí. Jo, na tom dohání. Počítáte, že tam ty světla prostě na to volno dostanete. Stejně jako teď na Bělovarský, kde taky počítáte, že vám ty světla padnou hned. Jo. Zatímco samozřejmě na Brigádnický to nikdo neřeší. Tam je jasný, že ty světla vám spíš nepadnou, než padnou samozřejmě. Tam je to přesně opačně. Vojka tady vůbec nejede. Dneska si vůbec nepremává. Tak jedem. Byla vlastně někdy výluka za dvojku v těch tunelech? Že by se měla určitě dělat nějaká revize v tom tunelu, měla by být nějaká výluka na dvojka by jezdila se Siny muzeum a autobusy by jezdily na to, ale nevím, jestli něco takového už bylo. Za jedničku byly výluky určitě, ale za tu dvojku asi taky, za dvojku byly na druhou stranu. Takže tady to tak jako nepříjemný světla. Že moc nevíte, co od nich chce jako očekává. Tak už jsem tady, že ne. Kátečko, to teda se s tím přijízem to je necelalo, co? Ale taky jede, co se s tím stalo? A tady tam myš už taky nefunguje, panebože. Tady je další jednička, nebo to je další dvojka. To je další jednička, když před chvilku jela ta Ostravský na náměstí, osvobození. Tam jsou jako 2:03, jo, se jo, ale to asi je to možné. Aby to takhle jelo, takže ještě na někde u Karolínky bychom možná měli mít jednu dvojku, by to tak typnul. Tak, teď nám teda máme volno už, ne? Tak, koukneme do zrcátka, někdo vystupuje, někdo nastupuje. Když mám někdo nenastupuje, všichni jenom vystupuje. Já na to, že dříve ta linka jedna byla pohodová, tak jenom stačilo ubrat tu minutu na začátku, jak se z toho stalo včas jako ta závodák. A trošku závodní linka je to teď. Takže bychom tady měli doopravdy tu dvojtičku. 30tčko tam je. No jo. Tak je. Tak, no už budeme teda na evropský. Takže já se s vámi pro tohleto video ještě loučím.
Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád za like nebo odběr. Odkaz samotný týkou stránky budete mít v popisku videa. To jak získat kartečko se ještě určitě dozvíte, no a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa. Pokud chcete podpořit tvorbu, tak můžete na odkazu popisku videa. No a uvidíme se zase u dalšího videa. Vy se podívejte na naše nové outro. Díky kamarádovi Karlovi za to, že udělal. To prči, to jsem se ještě to popotáhnu, toto popotáhnu. Dobrý. A my se uvidíme v dalším videu. Mějte se a čau čau.